Když se vrátím po noční směně a jdu se psem ven ho vyvenčit, aby vykonal všechny svoje potřeby, které potřebuje vykonat, já chci klid. Já se nechci s nikým bavit, já jdu, mám hlavu dole, čumím do země, s nikým žádný oční kontakty, aby se mnou nikdo náhodou nemluvil. Protože to úplně nenávidím. Samozřejmě dneska milion lidí. To je krásný pejsek. Vole, co ti mám na to říct? Děkuju, já nevím. Jako, to je jak když potkáš nějakou pěknou babu na ulici, tak taky řekneš, ale paninko, vy jste ale pěkná kočička. No neřekneš, ty vole. A jestli jo, tak to nedělej. A aby toho nebylo málo, tak zrovna dneska se mu Pesanovi umyslelo, že si zajde vykonat svoji hlavní potřebu přímo do záhonu